Ivo, vitaj. To je Bulhar, vážení moji diváci, teďka jsou ve Stockholmu ve Švédsku. No a já se budu ptat, jak se dostal vůbec on senka pracovat do Švédska a zda se vrátí, zda přemýšlel o tom, že půjde zpátky do Bulharska, protože má tam přece koreny. A já si myslím, že já kdybych byl v jeho pozici, tak by se na to Horňánsko také vracel, i když dělám ve světě, bych dělal ve světě. Tak já se ho zeptám a tady doktor Peťa Vašíček to bude překládat. Peťo, takže prosím tě, daj mu to. So Ivo, once more the question by our Tonda is, we know you are from Bulgaria, you would like to know how did you come to, how did you arrive in Sweden? And whether you are thinking of returning to Bulgaria one day because you have roots, that's your country. Yeah, and no. That's no, yeah, sorry, I definitely return to Bulgaria because of my roots remain in Bulgaria. I feel at home in Bulgaria. I feel, you know, very comfortable, you know, and I feel more relaxed because you feel at home. But one day. How did you arrive in Sweden? How did you come home? It was just very casual, you know. I was, traveling to Budapest, Berlin, and I came to Sweden, 89. It was 89 was a historical year, and everything changed in Eastern Europe, and I stayed here for good. But I was, more than 30 years, I'm thinking one day I go back to Bulgaria, because of my home country, you know. I miss Bulgaria and the nature, everything, you know. Aby si to prohlášil trošku. Jo, no tak pro naše diváky to samozřejmě radši Peťa, to bude lepší. A on říká, že se v roce 89 přes Budapešť dostal sem do Švédska, že má taky rodiny, část rodiny v Norsku. A že tady jednoduše zůstal, ale že samozřejmě jeho srdce je Bulharsko a že, jak ho říká Halas, vrátí se tam. Jako sotva padne důchod, nebo jak je říká, naspíjel tady už, Berlíně, první den důchodu jsem doma. V Polsce, tady už, tady Ivo v Bulharsku. My jsme tady v tom exilu, abych citoval zase Komenskýho, když jsme dneska více je furt v duchu Komenskýho, tady my exulanti, my jsme tady jen kvůli penězům. No je to tak. No a chci se ještě zeptat, jestli teda mu to preložíš. No je přeložím. Má tady i ženu, má tady někoho? He's asking, do you have a wife here or a family or? No, yes, we just, I had just, we never married, but we live here, and I had a, girlfriend or, you call it, you live together, we didn't have a kid, separate. Okay. And I mean, it's not why, the thing is, because I grew up in Bulgaria, you feel it a bit. The older you get, people it's a more social maybe in our countries. So here, my people it's a more they live more independent by themselves. You are a little bit more close, Ivo, komu to říkáš? Přesně tak on říká, že ano, že tam jako známí a tak dále, že mezi nimi Bulhary jsou mnohem jak by to měl říct, mnohem srdečnější, mnohem víc sociálně. Sociální kompetence. Je děsný slovo, jo, ale... Ale ptal jsem se na to, že na tu ženu, kde si tady má. Jo, má tady nějakou přítelky nebo co a spíš také na volnější bázi a s tou ženou nějak už oddělení nebo... To bylo moc soukromé. Rozluka, jako jak píše Janáček v dopisech Kamile, jo, rozluka. Rozluka. No, a Černogorský to později, když rozbili moji federaci československou, to slovo, ale jak si smí to podívat, to i Janáček, takže je to sanktifikovaný. No, to slovo. A poslední otázka, co říká na českých tady hostů, když dojdu Čehůni, dojdu senka, to jsou Moravčíci. What about Czech guests? Do you have Czech guests here apart from us? No, the Czech guests is the nice people. They are very polite. I know the Czech people from
already from Bulgaria, and they are very polite. I mean, you know, honest. I like Czech people, you know. They're like a tourist. Z toho zlatého pobřeží v Bulharsku, z Nesebaru a tak dále, jo. Ale si vždycky velmi váží, velmi zdvoří, velmi hodní a... A má je rád. A má je rád, no. No, I had a colleague from Czech... Můj kolegu, yeah, I had a Simona. Simonka, yeah. She was from Prague, you know. We worked together a couple of years. Ty pracoval se Simonkou z Prahy leta. And where is Simonka now? No, she married to a Swedish guy. They moved, she was they live in Malaysia or something. He worked for Ericsson. Ona si vzala jednoho Švéda a žije teď na Malajzii a pracuje pro Ericssona, pro firmu Ericsson. Because tomorrow we are the day after tomorrow we are invited to some Czech restaurant here in Stockholm. And so where is this Czech restaurant? I don't know, it's a surprise for you. Unfortunately, there is a non-Bulgarian restaurant in Stockholm, you know? Yeah. Nobody wants to have a kebab cheese. No, but it's a Bulgarian food if you cook it, you know, it's really good. But, you know, nobody tried. Here is more Italian. Was it like that? Can you draw a little bit? The secular. He hears it's not so yeah, good. No problem. I know a few words of Turkish. Ještě to prelož. On jako se by před... Já jsem mu řekl, že jsme pozvali do české hospody nebo restaurace pozdější, tak jsem smál, že chtěl vědět, kde to je. A říkám, to sám nevím. Že by taky rád navštívil nějakou bulharskou restauraci, jestli je tady ve Stockholmu. Takže Ivo, thank you very much. Thank you yourself. Nice to meet you. Děkuji. Tak, to bylo krásné. Zatleskáme mu, děkujeme. Pravě.